Tak jinak pokud chcete server zpátky, jako co se týče tady tohohle světa, tak je na Discordu dostupný ke stažení, takže se můžete třeba stáhnout, hodit si ho do herních souborů a můžete si ho prostě zahrát, jo, pokud chcete pokračovat nebo z toho chcete něco udělat, tak máte ten server tak ten server máte dostupný prostě, jo, takže pokud chcete, tak si ty staré servery můžete, staré světy můžete stáhnout a zahrát, je to všechno v oznamech, ty staré světy. Takže tak, všechno tam najdete, pokud chcete. Tam by velkoměsta má gesta majistou. Tak. Jsem tvůj názor na majista, no tak to musíš poslat ale někam, že jo? Když to necháš na server, tak já tam nebudu chodit a zkoumat, co tam jako stavíte, že jo? Nemám na to čas většinou, takže pokud to pošleš třeba na Discord, tak já se na to občas podívám, že jo? Já jsem na Discordu prakticky 24/7. Takže já jako na Discordu dostupný jsem, ale... Takže já hraju Wolfganga. Jaký skin budem hrát? Ok, to je super, tady ten se mi líbí, jak je zladěný. Ten se mi líbí. Požehnán. Se mi líbí. Tak. Já jdu hnedka lootit, než to tady vylutí ostatní. Mně se nelíbí ty naušnice, kazej to. Já ty naušnice ani nejdu vidět to. Není šance, že bych viděl. Není šance vidět. Takže tak. Proč mi dávali random? Dávali random a on má vikr, lol. No, no. To by je třeba hra přívětivější než ke mně. Já bych dostal nějakou hnusárnu, to je úplně jasné. Bych dostal nějaký hnus. Dá vezmi je despawn. Pochopitelné. Warwood top for. Bys dostal webra? Nedostal jsem webra. Mě by jako celkem bavilo jako hrát jako hrát s dalšíma ambasadorama na jednom serveru. Já si myslím, že by to mohlo být hodně zajímavý i divácky, jo? Že lidi by mohlo zajímat, co tam jako ty lidi staví, jak to tak funguje na... Protože, abych řekl pravdu, tak ne všichni ambasadoři, ale jako... Já do toho určitě nepatřím, ale hodně ambasadorů jsou fakt na tu hru doslova tryhardy, jo? Že ať už to je farmy, nebo ať už jsou to farmy, ať už to je prostě jakoby gameplayově, nebo stavitelsky, že třeba co staví ta Kavia z Polska, tak... Tam má úplně brutální stavby, jo, že já si myslím, že by ten server mohl být jako dost brutální, kdyby spousta ambasadorů spojilo síly a udělal by se prostě jeden server, na kterém by hráli jenom ambasadoři. Myslím, že by to byl velice zajímavý koncept. Ale uvidíme, co mi na to řeknou. Jsem se zvědavý, co mi na to řeknou, jestli by o to vůbec byl zájem. A pokud by o to zájem byl, tak bych to asi zprovoznil já ten server, protože na to mám jako vyložený prostředky a mám na to i možnosti a všechny věci. Ale uvidíme, třeba o to zájem vůbec nebude a. Tak. Já kolem hora, čau. Já teď bych si zahrál Vendy, kdyby vypadla. Já nemám alerty. Smrdis. Ty meč! Ty tomu tak rozumíš! Máš místo mozku zpěva kostu! Smrdis.
Jsem se koupal při chvíli, takže to není pravda. A sklenty díky za padé, děkuju. Jak se daří? Děkuju moc za 50 korun. Děkuju moc. Ale musel jsem se dneska vykoupat, no. Jsem se jí holil dneska. Jsem zase jak hladký, jak dětská prdílka. Co víc nahlas? Dej sem stovku. Stovku sem dej. Ať mi dá tu stovku. Hrbo, Kdy tebe přišla výplata? Děkuji za další kilenko. Kdo chtěl despawn? Jo, Pikvin chtěl despawn. No tak, když jsme teď začali, tak proč ne? No nezvykejte si na to moc, kucí. Moc si na to nezvykejte. Hudbu můžu trošku dát, ale něco to přehánět, ať nepřekřikuje hru. Takže dneska ti děkuji za 150 korun, děkuji. Co ten tvůj projektík, co jsi říkal, že máš rozjetej? Pokračuješ na tom, nebo z toho sešlo, nebo... Já totiž vůbec nevím, co jde, ale... Spíš mě to tak jenom zajímá, jestli pokračuješ, jestli nad tím pokračuješ, nebo... jsi to zahodil, nebo... Nebo jestli na tom děláš. Pokračuju? Ale dobře. Člověk musí mít nějaký projektíky, jinak bys toho zešílel. Pokaždé Oscar je postavu, která mu nejvíce podobná v realitě. Huh? Ale bude to trvat díl, než jsem čekal? To vždycky. Řím taky nepostavili za den. No a to je Dragonfly Desert vlastně, tady to. Jep, DF-ko. Au, au. Pouše. Proč pořád požívají, že jim taky nepostavili za den? Prej pořád. Řekl jsem to včera dneska. A už je to pořád. Protože to je dobrá ta. Dobré přirovnání. Jinak o víkendu nebudu doma, takže v sobotu a v neděli určitě stream nebude. Ale zkusím vydat videjko aspoň. Videjko zkusím vydat zítra, mám na to čas ho zítra dodělat, takže video pro vás zase nachystám na neděli, ať ho máte v premiéře zase. Bude to nějaký tutoriál nejspíš. Už ho mám napsaný, jenom ho musím se stříhat a nahrát, no v opačném pořadí. Nahrát se stříhat, takže to video by mělo být zítra. A ještě bych chtěl udělat short. Ten Voltra? Až bude, tak bude. Já se nebudu time pressurovat. Já se do toho nemůžu nutit. Kdybych se do toho nutil, tak to bude stát za proto video. A to já nechci. Na dobré věci se musí počkat, ne? Mm-hmm.
Jinak včera mi přišel návrh na tu naši profilovku na Discord. Na tu ikonku na Discord, na tu točící se planetu, takže bude hezčí, nová. A čekám pomalinku na... A pomalinku čekám na to. Na novou profilovku. Taky se na ní brutálně těším. Až bude nová profilovka u mě na profilu. Když je to profilovka, to asi mohlo to. Tak se budu vymlouvat, když nedělám domácí úkol. Ale ty domácí úkoly dělat musíš. Já kdybych dropl YouTube, tak pro mě se nic nezmění. Chápeš? Jo, jako... Já mám YouTube jako hobby. Mě to neživí. Samozřejmě k tomu mám nějaký závazek vůči vám. Ale já se do té věci nemusím nutit, prostě jo, jako je to taková věc, kterou dělám ve volném čase, když na to mám chuť, když mě to baví. Jo. Takže tak jo, prostě nepatří to mezi moje povinnosti, jo, mám povinnosti jiné. Já potřebuju dělat věci, abych zaplatil nájem. A jo, a to je pro mě jako priorita. Samozřejmě s tou YouTube mám taky nějaký peníze, ale to většinou vždycky vracím zpátky, takže já s těma penězma nepočítám, jakože by to byl nějaký příjem, na který čekám nebo tak. To jsou vyloženě bonusové věci, za které potom dělám upgrade té grafiky a tak dále, že jo. Takže to, co potom hodím, to co mi teďka přijde z YouTube, já vrázím zpátky grafičkám, aby dodělali tu grafiku na ten kanál, což... Na to se dost brutálně těším, protože fakt jsem zvědavý. Budeš dát Best of Nor? Ne, nemám člověka na to, aby dělal někdo Best of-y. Já to stříhat nemůžu, na to nemám čas a nemám na to nikoho, kdo by to udělal. A těch, jakože já nestreamuju zas tak jako často, tak... No, streamuju často, ale když nejsou klipy, nemůžou být best ofy, že jo? Jestli chcete best ofy, musíte dělat klipy, aby byl materiál na best ofy. Protože já nemám potom čas proježdět veškerý záznamy a hledat v tom nějaký haha věci, jo? To prostě, v tomhle musí být spolupráce, no. Nikdy neměl jako to zlato, prostě, ne? Jo, že prostě, co se týče best ofů a takových těch shortů z klipů a tak dále, tak tohle záleží prostě jenom na lidech, co tady jsou. A když budou dělat klipy, protože když ty klipy nebudou, tak nebude materiál, z čeho takovéhle videa dělat, jo. Kdyby bylo z každého třímu streamu třeba 4 klipy nebo 3, tak potom máme na výběr a můžeme dávat prostě jakoby ty lepší věci do videa třeba, do nějakého sestříhu, což... Myslím, že Nevka by to bavilo dělat. Ale prostě jako je to taková věc, která... Jo, nezáleží jenom na mě, protože já sice streamuji jakoby 4 hodinky někde večer, ale já pak nemůžu ten stream projet a hledat z toho vyloženě nějaký jako vtipný momenty. Moment, když já vlastně jako skončím stream, tak já si stáhnu záznam, abych ho mohl se stříhat na... abych ho mohl rozpůlit na YouTube, na ten druhý kanál. A tím pro mě ten záznam jako končí, já už ho neprojíždím dál. Já si samozřejmě jako reflektuju třeba svoje vyjadřovací schopnosti, když z toho stříhám nějaký highlight nebo něco. Jo, když je to třeba nějaká věc, kterou bych chtěl vydat na hlavní kanál, nebo kterou bych chtěl jako nějak zkrátit, tak to samozřejmě projíždím celé. Takže to pak můžu jako reflektovat nad svým obsahem a říct si, hele, mluvím jak idiot, nemluvím jak idiot. Hele, s ním jako by mě někdo bodal do zády, jo, nebo cokoliv, tak nad tím člověk může reflektovat, ale abych z toho fakt jako hledal 30 vteřinové klipy je pain, to jako by po mně fakt nemůžete chtít. Ono vy, možná si jako říkáte, že jako by se hodně vymlouvám, ale ono jako, možná to tak je, ale prostě opravdu na to nemám tolik prostoru, abych to... Já mám prakticky čas dělat videa, hlavní videa, ty velké, mám čas dělat jenom o víkendu. Já si třeba přes týden napíšu scénář a tak dále, abych měl jako nějakou kostru, ale já prostě velké videa stíhám dělat jenom o víkendu, protože na to mám prostě v vozovkách celý den a můžu ty videa jako dát dokupy a můžu nad tím prostě více popřemýšlet. Když já přijdu domů 7 hodin večer, tak mě se občas nechce dělat ani ten short, jo, jako třeba dneska jsem jako přišel, pustil jsem si televizi a jenom jsem prostě řešil nějaký věci. Zítra jdu ještě na ples. Já jsem potřeba vědět, co si musím vzít na sebe a nějak jsem se musel ještě skulturně na zítra, protože zítra na to nebudu mít čas. Jo.
Občas si říkám, že jsem si na to na záda natáhlo hodně. Jakože mám trošku pocit, že toho mám na bedrech hrozně moc. A já se pak prostě ty pátky cítím úplně přejetej. A to jsem si ubral, když vlastně teďka toho bylo hodně, že jak byl ten Hogwarts Legacy, tak já jsem streamoval vlastně 8 dní v kuse, jako bez day offu. A jak jsem na to nejsem zvyklý, tak ještě teďka asi dojíždím spánek. Ale jako ten Hogwarts Legacy, stálo to za to. Že příští týden, myslím, že se to trošku znormalizuje, já zase se vrátím k těm 4 streamům za den, za týden. A bude to v pohodě. Zase s tou udělám prostě v vozovkách těch ty 4 streamy za týden a budu mít dát čase zase na ty videa. Já chci začít zpracovat ještě jeden druh videí, který slibuju už hrozně dlouho. No, lagy jsou na mojí straně, ne na serveru. Nebo to nestíhá? Chcem si podívat na dashboard, jestli to stíhá nebo ne. Já měl lagy, ty máš lagy pořád. No, jasně. Vidím podle toho, že můj client performance je na tom dost bídně. Ale já stahuju, ne, ještě. Já bych měl ještě stahovat. Na pozadí. Ono nejvíc ten server trpí, když se lidi odpojují a připojují. Když se na to furt lidi jakoby furt se snaží na ten server napojit, tak ten server to nejvíc zatěžuje. A to se znormalizuje. Postupem času. A co jsem to chtěl? Jo, podívat se, jestli už to mám stažený nebo ne. Takže já stahuju na pozadí. Já mám to stažené, dobré. Takže tohle můžu zavřít. Rádi vítám. Tak, dobré. Já už se mi to znormalizovalo. Stačilo vypnout ten chrom jenom. Cool. Tepláky si vem na ples? Ty vole. Mi dopadlo. Já možná hodím mi něco na Instagram zítra. Možná budu házet něco i na Instagram, stop, jak to. Že bych si tam udělal nějakou fotečku. Já vlastně nemám žádnou fotku ve slušným uvozovkách. Už jsme se mohli s přítelky udělat nějakou reprezentativní fotku, protože spolu žádnou reprezentativní fotku nemáme. To bych ale asi nedal na Instagram. A ještě nevím. Nepřemýšlel jsem nad tím ještě moc. Můžu si udělat už to, alchemy? Nemůžu. Mně chybí to zlato vlastně, které mi joňknul před očima. Chci udělat bagel. Lidi si stěžují, že nejsou flinty a pak je ten nechávají ležet. Tak ještě jdím to směrem nahoru. Jinak dneska jsem koukal. Jsem měl na pozadí v práci puštěný jeden Minecraft speedrun. Protože jsem to dlouho nesledoval. A mě úplně fascinuje, jak se ty speedruny změnily. Až mi je z toho smutno. Protože teďka už to prostě není o tom, že máte štěstí, nebo že umíte, nebo že tu hru umíte. Jo, ale člověk otevře prostě 50 světů najednou, jeden si vybere
podle F3 si zjistí, kde jsou jakoby chesty v tom světě. Aby našel poklad bez mapy. Najde poklad bez mapy, potom vleze tam, kde je láva, udělá tam pod vodou portál, skočí do nedru, otevře si taky F3, podívá se, kde je přes čestý Bastion, poblíž. Jakmile ví, kde je Bastion, tak to tam jde lootnout. Ví, jak ten Bastion layout vypadá, přesně. Protože se generou pořád stejně, takže se dokope k zlatu. Zlato pak vytrhuje s pingvinama. Udělá si, potom jde do blej, to potom si najde, zase pomocí F3 si najde ten Stronghold, zabije pár Blazerodů, zabije pár Blazů, pak se teleportne zpátky do normálního světa, vyhodí perlu, zmáčkne zase, dá si FOV na minimum, podle úhlu toho, jak ta perla letí, tak si to dokáže vypočítat pomocí trouhelníků a Pythagorovy věty nejspíš, z toho dokáže, nebo trigonometrie, něco tak nemám se tomu říkat, nějak tak se tomu termínu říkám. Z toho dokáže spočítat, kde ten Stronghold je. A jak ví Stronghold, tak vleze do nedru. Udělá si portál přesně tam, kde ten Stronghold je. Pak vleze z nedru a je ve Strongholdu. Já jsem na to úplně čuměl ve stylu, že ty vole, to ani není zábava. Prostě člověk jakoby všechno si v uvozovkách vypočítá, nebo nevypočítá, ale člověk si všechno vlastně jakoby vyčte z debugu hry, že ani člověk nehraje tu hru, ale využívá debug nástroje. Mě to přijde úplně fascinující, že to jako, že to ty lidi pak baví, jo. Ale pak ten Minecraft mají dohraně za 7 minut, no. Trigometrie, jo ano, děkuju. Jo, mě to úplně fascinuje, že tu hru takhle lidi baví hrát, jo. Protože já jsem jako uvažoval, že bych to zkusil, ale říkám, ty vole, mě by to nebavilo prostě otvírat 50 světů a pak ten Minecraft hrát 20 minut a prakticky si nic nehrál, jenom si byl pořád v F3 a hledal lokaci všeho podle nějakých čísílek. Mě to úplně prostě, dříve ty speedruny byly takové, že člověk jako musel najít vesnici, sehnat si postele, jo. Bylo to sice trošku delší, nebylo to 7 minut, ale bylo to třeba 15-20 minut, nebo 30, ale bylo to aspoň takový, že jste toho gameplay něco měli a ne, že člověk tam bude furt měnit FOVčka, aby si spočítal úhel toho oka, já jsem úplně čím říkám, btf. Ale bohužel to není zakázat, nebo bohužel se to nedá zakázat, protože lidi to počítají kalkulačkou, kde se ten Stronghold nachází, ale člověk si to může udělat na koleji na papíře, na koleni na papíře spočítat. Jo, takže to prostě není jakoby bug hry, to je prostě, že člověk má takovou znalost, že si to dokáže spočítat sám. Takže to je blbost zakazovat. A měnit FOV a nastavení hry je taky jako blbost, že jo. A využívat debug nástroje taky nemůže být zakázané, protože to v té hře je přes tu F3. Takže to ani není cheat, to je prostě legit run potom. A já jsem úplně čuměl, říkám, ty vole, já jsem tak jako sledoval a furt jsem jako nad tím kroutil hlavou, když jsem třeba čekal na instalaci, protože já jsem dneska prakticky instaloval jeden server a čekal jsem hrozně dlouho na update. A já jsem to tak jako koukal, říkám, ty vole, mě to fascinuje, že to lidi baví. A já jsem ještě furt nenašel to jedno zlato, mě je úplně zle. Let it go. Čau kulíšku, čau. Takže tak. Chceš hrát Fifu někdy? Nebudu hrát Fifu. Bej za Flyga, nevím, jestli chceš koukat na Fifu. A Alchemy, někdo už na to myslel. Jo, ještě lopat jsem si chtěl udělat. Tak jo, tak dík. Co kuličko, jak se daří? Jaké je slno serveru? Žádný. Pojď je typu 23. Já jsem to už jednou říkal, takže ono to není tajemství.
Ale ty pojď správně. Čup. Den? Jo. Tak, přemýšlím, jestli to nebude za oázou. Jako tady se mi líbí ten layout zase. Akorát tady ty jazyka jsou na prd. Sousedě mají vždycky hezčí trávu, no. Dobrá, já se ví, jako se tu máte dlouho, jsem tu nebyl. A dobrý. Stále jedu to svém, akorát jsem dneska ještě furt unavený po včerejšku, ještě po včerejšku. Hlavně, já se hrozně těším na víkend, protože já spočnu hodně. Můžu, jakož tyhle dva týdny byly poměrně náročné, co se týče streamu, já jsem byl furt prakticky live. A ještě jsem měl v práci hodně, že jsem dokončoval spoustu věcí. Takže se mi to všechno tak hrozně moc nakupilo. Ale udělal jsem fakt velký progres ve všem. Ať už teďka můžu si ten víkend hodit pauzičku, můžu hodit nohy nohy na stůl a trošku počilovat. A v pondělí se vrátím s plnou sílou a začneme už zase dělat i další projekty. Jak bude fungovat DSS speed, ne? Uděláš svět, vypneš svět, protože je to za... Jsi za... Co? Zapamatujeme item z reverzit. No to není pak speedrun, že jo? Když cheatuješ, to pak není speedrun, takže... Dokra. Ani vlastně nevím, jak se dělají speedruny v Don't Starve. Jako, já si myslím, že speedrun Don't Starve je prostě hrozně pomalá věc, protože... Když vlastně chcete zabít Celestiala... Tak potřebujete Crab Kinga, Perlu... Perla už vlastně není teďka loknutá na léto. Takže to je dobré. Ale stejně to je prostě na dlouho. Jo, jako, mě by to asi nebavilo, speedrunovat Don't Starve. Protože tam je jako... Ta hra není dělána na speedrun. Jak se jmenuje ten song? Svaz české bohému. On to řekl, on řekl jméno písničky, wuuu! Proč mluví anglicky? Jak se dostal na server? To si čeknu. Zase musím čeknout. Hmm.
Hele, tady je to, tady je vesnice. Tak, pecka. Tady bych to prozkoumal, tady ta křižovatka vypadá dost dobře. Tady ta křižovatka vypadá dost zajímavě. Je tu i Gloomer. Já jsem na tom uvažoval, že bych zkusil jako nějaký dělat speedruny, co se týče Dawnstarvu, že bych zkusil zabít nějaký bose co nejrychleji, ale to by měla být nápady s tímhle dotočem, že by to mělo jako být first try, bez přípravy, nějaký psychické ani mentální a vyloženě, ať je to random, s random postavou a zkusit prostě, jak se člověk dostane daleko, bez toho, než by umřel. A ono to celkem byla i zábava, ale... Jen to chce předělat ten koncept. Ale se těším na to, jak to budeme dělat pod tom, no. Na to se celkem těším, ten, jak ten Dawnstarve bude vypadat potom v rámci, jak budeme hrát to s tím kolem štěstí, to bude celkem zábava, těším se na to. Čau Gigi, čau čau. To jste teda speedrun? Ty jste nebyl včera, že? Ne, no tak to dává smysl. Všechno dává smysl dnes najednou. Co se stalo? Jsem se trošku trápil se Skeletronem, víš? Já Feli, jsi čau čau. Některé teď jsme začali prakticky. Mám si tu jdu koupit, to je na tobě. Nenech si od nikoho říkat, co máš dělat. Jsi svéprávnej. To musíš se rozhodnout sám. To je Skeletronem? No tak jako by to pro mě... Pro mě je Skeletron tak trošku to... Pro mě je Skeletron takovej kryptonit, já jsem ho nikdy neuměl zabíjet. Mně se povedlo zabít Moonlorda, ale Skeletron mi vždycky dělal problém. Já jsem ho neuměl nikdy dodžovat. A v expert modu už vůbec ne, ty lepky. Hlavně ty lepky mi dělají problém v expert modu. Jo, protože expert mod je dělaný tak, že musíte první zabít tu hlavu a pak ruce, což já jsem nikdy nedělal, já jsem prostě šel straight to face a všechno jsem ignoroval, prostě jsem mu dal burst do hlavy, ale v expertu to úplně nejde. No jde, ale musel bych to zabít jakoby asi týden, kdybych mu dával po jednom životu všechno. Už si dám presku počas dňa, ne, nejsem blázen. Já jsem tu hru hrál naposledy prostě pořádně jako když vyšly achievementy do té hry. Od té doby jsem to potom jako nezapl, jenom na chvilku většinou, ale nehrál jsem to tolik, abych jako dokázal říct, že bych tu hru uměl. Tam ta hra se tolik změnila od toho posledního updateu, jak byl ten last update, tak od té doby se ta hra hrozně změnila a já jsem od té doby nehrál. Takže spousta věcí je pro mě nových.
A to je takový kámen úrazu, že já jsem třeba pořádně nehrál expert mod, protože ten expert mod mi prostě ještě neexistoval, když jsem tu hru hrál. Jak on vyšel, tak jsem ho stejně nehrál. A už je teďka master mod, jo. A lagy jsou na tvé straně, Nitry, to není na mý. Lagy jsou na tvojí straně. Bohužel. To není na naší straně. Kolik máš životů? No už jsem myslel. Říkám, to bude v pohodě, mám helmu, tak to můžu tankovat a... Dobrou šikanu jsem o něj dostal. Nejlepší na skletané Stormbow? No, já jsem to zabíjal s tou laser stavkou. Piu, piu, piu. Piu, piu, ganou. Já jsem to hrál s tou ganou. Piu, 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 jo, takže. Ale možná na to zkusím udělat jiný build, no, jestli si udělat třeba rangera nebo něco. Jelikož jsem rangera nehrál většinou jsem hrál mága. Teďka zatím ani klásu nemám určenou, já prostě jedu to, co je dobré. Dneska asi nebudu moc dlouho na streamu, mám totiž ještě plány s přítelkyní, jestli ti to nevadí. Hele, mi to nevadí určitě, jakoby, dívej. Já nikoho tady nedržím a nemusíš si připadat, že to je z tvojí strany nějaký závazek, že tady musíš být. Je úplně v pohodě, hele, jako. A nechci, aby se tady takový závazek měnili, jo. Jo, prostě... Chápeme se. Takže užívej a ať se daří. Takže úplně v pohodě. Až mi lichotí, že ti připadá, že máš tady k tomu takový závazek, ale nemusíš mít. Jste všichni své právní, já vás tady nedržím, jo? Tady doufám, že tam není někdo... Jestli vás třeba skytne škrtí tam někde, že budeš koukat na Maníku v stream, jo? A teďka něco napiš do chatu nebo dostaneš flákanec, jo? Doufám, že nic takového se neděje. Jediní oni tady musí být. Protože jsou zavřený ve sklepě, ty nemají šanci. Ty pokud chcou dostat na jídlo, tak jsou tak... Ty pokud chcou dostat večeři, tak tady musí být. Já už vidím, jak to nikdo nepochopí, to je... Tiprý. Já už bych chtěl tak nějaký Don't Starve update, ty jo, už bych chtěl něco nového. Já už bych do té hry chtěl hrozně něco novýho. Budeme ještě dát tu druhou stranu od toho Pickinga. Zaměnili možná přidat postavu, protože už takhle dlouho nevyšla nová postava. Nová postava nebude asi ještě dlouho. Nová postava ještě dlouho nebude. Asi nebude už vůbec. Neřekl bych vůbec, ale...
Neřekl bych asi vůbec, ale teďka v blízké době určitě ne. Jo, ještě nevyšla normapa, takže my nevíme, co bude, ale nevěřím, že bude nová postava. Vím, se píše s měkkým i, prosím. Civilizovaně. Je to vaše vizitka, ne moje. V září bude nová postava dle mě? Ne, nevěřím tomu. Tento rok myslím, že ne. Tento rok určitě ne. Ale kdo ví, třeba se pletu. Tady není Happy Plant, takže budeme umírat na jídlo? Mandragorabajom. Adela a Františka. Budeš křičet, nebudeš křičet? Nebudeš křičet, výborně. Ještě Mandragoru to bude, tady jich bude určitě víc. Jo, ono teďka ani není, myslím vůbec, jako i když na tím teďka jako přemýšlím, tak já moc ani nevím, z jakou postavu by nemajou mohli přijít. Jo, jako ta, jako, nemám teďka vůbec nápad na to, jaká postava by se do hry hodila ještě. Samozřejmě kosmonaut by byl sexy, ale to úplně nebude sedět do loru, vůbec prakticky. A vymyslet novou postavu není práce na měsíc, no, to je trošku na deal. A jestli oni chcou dělat jako nějaký další content updaty spíš než to, tak... Ale jako neříkám, že by nová postava nebylo super, za mě by to bylo hodně cool, ale nevím no, spíš si myslím, že klima priority jinde. Postava, která by měla za 60 měnit roční období, WTF. To je tak nejvíc random, jak to víc random to snad ani být nemůže. Jako je pravda, že postava, která je zafixovaná na roční období, není asi. Ty včely si nedaj pokoj.
A, kameny. Konečně můžu dělat to, co můžu dělat. A to je nakopat hromady kamenů. Aha, kameny. Teda došla krumpáč, došel. Uděláš nejlepší všechny na postavě, až bude, tak bude. Ne, já teď přemýšlím, jestli existuje nějaká postava, aspoň jenom koncept, která by mě bavila, jakoby úplně nová. Vanda je skvělá, ale s Vandou je trošku problém v jedné věci. Že Vanda nesedí nějak extrémně do příběhu. Dobrá, myslím, že materiál mám dostatek. Já jdu za nima. Kavlinči. Trochu za nadávání dostal jsem ban? To nebylo za nadávání, ty dostal ban úplně za něco jiného. A to, že ani nevíš, co si ten ban dostal, tak už jenom to mi ukazuje, že ten unban nedostaneš, protože nevíš ani za co dostal. Takže asi tak, hele. Já skočím za ním a pomoct tou Dragonfly. A to je dobré, to smrdí. Tohle mi zhnije, takže hnojivo. Mám plný inventář, ale. Ale sám hromadu matrošu, no. A ta první masa nás mě baví, takže budu chodit dál. A hodně štěstí na novém. Děkujem. A kdybych já měl přehodnotovat každé své rozhodnutí, tak... Jakoby... bych jakoby řešil... Já nemám čas prostě řešit nějaké takové věci, jo. Já jsem ti jednou dal ban, tak tomu byl důvod, většinou. Já jakoby v tomhletom... A když vím, že jsem chybu udělal, tak mi nedělá problém tě odbanovat, ale v tvém případě já vím, za co jsem ban dostal, takže ten on ban prostě nedostane, že tam takové, já takové lidi na sebe nechci prostě. Jo. No. Dark Lord? Nevím. Nevidím ho tu asi. Já chápu, že jsme na internetu a že anonymita je prostě velká věc, že
toho využíváte, protože to lidi využívají, že prostě já můžu si napsat, co chci a můžu si tady psát, co chci a takové, ale jakoby furt lidi, co mají v uvozovkách nějaký nick v chatu, nejsou NPCčka, které tady jsou pro vás, nebo nejsou to lidi, kteří prostě mají jenom nějaký jméno v chatu. Každý člověk má nějakou osobnost za každým člověkem, nebo za každým nickem je nějaká osobnost. A pokud je vyložený někdo nějaký toxický, ne, mě to je fuk, vy na mě buďte toxický jak chcete, já vám tady dám ban a mě to je užití, ale jakoby pokud budete na někomu nadávat na serveru kvůli něčemu, ať už to je na někoho z komunity, tak prostě jako máte smůlu jako jo. Takže tak. A ještě jsou na serveru vystavené pravidla a ty jsi porušil prostě dvě z nich, takže konec debaty. Já se tady snažím držet komunitu přátelskou a pokud tady lidi třeba chodí jenom trolit nebo něco, tak prostě já tady takové lidi nechci, jo, já radši zůstanu na 20 divácích, než aby to rostlo, když tady prostě budou chodit trolové, tak já tady nechci, na ferovku. Pro mě je důležitý celkový zážitek z mého streamu, pro moje diváky a pro mě, než abych se tady rozčiloval prostě s každým člověkem, co tady přijde si psát kraviny, trolit, takže já mám chat udělaný tak, že mám chat trošku více přísný než u některých dalších streamerů. To, co vám projde u někoho, vám tady třeba neprojde. Jo. Na YouTube se to snažím držet taky, ale tam ta komunita ještě není úplně zvyklá, takže tam toho projde trošku více, ale snažím se to nějakým způsobem redukovat. Jo, ale prostě tady lidi ví, jak to funguje. Ty, co tady chodí často, tak ví, jak to tady funguje. Jo, a tak dále. Jo, takže tak. A pokud se to tady někomu nelíbí, tak jakoby běžte si jinam. Máte miliardu dalších streamerů na českém Twitchi, věřím tomu, že se najdete jinde místo, kde budete šťastní. Já jsem dneska trošku ráznej, jo, ale tím, jak já jsem unavený, tak prostě to. A já si myslím, že to mě a lidem v okolí, co jsou tady, tak to myslím vyhovuje. Protože věřím tomu, že by tady ty lidi nebyli, kdyby se to lidem nelíbilo. Neříkám, že jsem nějaká top špička, ale myslím si, že to, co tady dělám, dělám dobře a snažím se to dělat co nejlépe já dokážu. Že mám pravdu, kucí. Jo, vidíš, Tom se mnou souhlasí. Ale ten má moderátora na serveru, mně se to nepočítá. Jo, jakoby, hele, já vás tady nechci vychovávat, jo, prostě každý je svůj, každý má nějaké svoje vyjadřovací schopnosti, každý se chová jinak, ale jakoby, když vám dojde jedna věc, že to, že máte nějaký nick v chatu a že prostě si můžete si říct, že můžu napsat úplně cokoliv a jo, a prostě říct si nice, pěkně. A říct si, hele, strach, to nebude mít žádnou váhu, tak stejně můžete napsat něco, co může někoho ranit, nebo můžete někomu říct i na blbým internetu, můžete kdykoliv udělat. I když ten člověk má třeba anonymní nick, tak stále můžete někomu ublížit jenom tím, že mu něco napíšete. Jo. A když si toto uvědomíte, tak potom vaše anonymita v chatu potom jakoby... Jo, jakoby pokud chcete být takový troubové, že budete jako lidem nadávat a chovat se k ním, jakoby to byly nějaký NPCčka, kteří nemají žádnou duši a tak dále, prostě je to jméno v chatu, tak jako... Tak tady prostě, vás tady takové lidi nechci. A to, co byl ten ban, hele, zapadali jsme vykrát věci, to byla jedna věc. A prostě jsi byl vyloženě toxický. A to, že to nevíš, mi prostě jako dává jasný důvod, že? Proč tady děláš farmu? Tak, to by byla Dragonfly. Proč ne? Já nevím, tak jako... Proč ne, tak jako dobrý, no? Nebo... Když si člověk chce zafarmařit, tak se zafarmaří.
Jako mě vedeš, nevím, to jenom přijde, že to je jako vtipný, ale jako budíš, jako. Já vám to nebudu spochybňovat naše rozhodnutí. Tady máš hnojivo, na? Ustál z divadla, tak why not? Říká ten největší materialista, ty vole. Excel, ten největší materialista, co říká, že každá věc, kterou je škoda využít na stavění, a pak tady udělá 4 políčka, jen tak prostě ze srandy? Tak, podíváme se na lokaci, na mapu, ať víme, kde tak nějak jako triangulovat bázi. Já půjdu ještě sem dolů. Jo. Tahle ta wormhole vede k portálu, což je fajn. Kripap nešetří a zmaterializ divadla, kdo by si to šetřil? Já nevím, jako, mně přijde spíš jenom takové ironické, že Kripap byl vždycky ten člověk, co mi tady jako psal, že ty vole, ty stavíš takové báze, teď to je plýtvání dřeva a takové. A pak prostě jakoby, dostal jsem free věc z divadla. Co s tím můžu udělat? Tak to prostě hodím na zem a to, jakoby, chápeš, prostě jen tak ze srandy, to je. Jo, že mi to přijde prostě jako takový jako protiřečení, nevíš? Že to není jako, že by, jako klidně já vám jako nezakazuju nic, jo, prostě dělejte, co chcete, pokud vás to baví, ale že víš, je to takový, že od Kripapa bych to zrovna nečekal, kdyby to udělal kdokoliv jiný, tak si řeknu jakoby já jen prostě mesuje, jenom to ještě, he's just messing around, jo, ale. It's funny, jak ta písnička říká teďka. Pích. It's funny. Never run down by the gas somebody. Yeah, it's funny. Ba-da-da-da. Já mám, myslím, že ty největší, nejdůležitější lokality mám odhalené na mapě. Já teďka jenom hledám nějaký bodí, kde by ta byla, lokace byla dobrá. Zmrdeš na Rubikre. Hele, mohl jsi umít, ty jsi chtěl změnit postavu. Ještě proskáme tuto část a budeme mít ty základní věci jako kolem portalu proskoumané. Mně se ti nosí brýle? To je otázka. Já ty brýle nosit nemusím, já mám kvůli počítači, takže já je nosím dobrovolně. Takže si nestěžuju. A já s brýlema vypadám více cool. Počkej. Já to nemůžu... Já nemám inspekt, mi to nejde. Mně to nejde, inspektnout. Nejde mi inspekt, tak máte smůlu. Nemůžu vám ukázat, jak tvrdý jsem.
Ne, nejde mi to prostě. Nejde inspect. Mám asi, nemám ten mod aktivovaný asi. Já jsem vždycky materialista na šutry, mě baví těžit šutry v dveře. Mě nebaví těžit dřevo, ale kameny mě baví kutat. Tam je také to cinkání, tak to je něco pro moje uši, já to mám rád, jak to cinká. Tak ještě na druhou stranu. Ale chybí mi Happy Plant. Ten dělal Happy Kytičky. Nejmenuje se to Bad Friend Grand Prix pro nic za nic. To je humor, který rád slyším. Říkám prostě, jakoby, že ten můj humor je nakažlivej. Prostě když se lidem nelíbí váš humor, musíte lidi donutit, aby ten humor začali používat a pak nebudou mít jinou možnost. Bude si dělat, co chceme, tě pane Mitch, spálit base, když pobíš, co? Co? Já ti občas fakt nerozumím, ale... Patří státu. Z národní, no. A tady je ten biom na na Klauze, to je mozaik biom, tady tohle. To znamená, že potenciální Klaus je zde a zde. Což je vždycky fajn. Když je Klaus na dvou místech jenom a ne na čtyřech. Tady to umřel. A je někdo, komu rozumíš vždy? A ty jsi Slovák, to je trošku problém. Tam je jazyková bariéra. Určitě tam máš nějaké schované slovíčka, kterým já rozumět nebudu. To je příroda. To je celý furt mozaik, jo, takhle. Já furt jsem, já tak občas, když se nudím, tak přemýšlím. O tom crossoveru na ten Cult of the Lamp, já si furt nedokážu představit, co to bude. To furt nedokážu představit, jako. Ale mě chybí hodně modů, mám pocit. Musím podívat, já jsem na ty mody dlouho nekoukal. Já jsem taky non-star dlouho nehrál, no, jak jsem teďka vlastně hrál Hogwarts Legacy, potom jsme hráli vlastně na singlu, kde jsme zabili toho Misery Toadstoola a pak jsem šel na Terrarii, no. A dneska jsem si říkal, že uděláme 10 serverů.
Jo, vyjde to, dobrý. Jsem tušil, že to vyjde. Já myslím, že je base, už myslím, že vím, kde je base lokace. Vaskal už je tak chudý, že musí krát zmrtvovat, vyloženě mrtvej humor. Skalice byla vypálená. Nemohl jsem dělat nic, jenom vykrát a mrtvoli. Boom. Já nemám ani Insanity Be Gone. Musím dělat reload asi. Pojďte ty mody. Tady jsou mi pieces hnedka. Hele, já bych to viděl zde asi. Já bych to viděl zde, tu bázi. Já bych to viděl tady, protože tato wormhola, tahle ta wormhola vede k Dragonfly. Tahle wormhola vede k Dragonfly, takže to je vyloženě jednoduchý krok, jak se tam dostat. Tady jsou pieces, tady je Moonrock, Klaus bude buď tady, a nebo tady, což je poblíž. A oáza je vlastně kousíček směrem nahoru. Za Moonstonem. Za mě tady. Sice ti Mektaskové jsou poměrně daleko, protože jeden je tady. Ten je jakoby vždycky. A ještě jsem neviděl ty tři statické. Ty budou někde tady dole, ale. Mektaskové budou někde tady dole. Takže já myslím, že good. Já si myslím, že dobrý. A ta wormhola, která je tady vlevo, tak je teleport ke Dragonfly. A voda tady taky někde je. Vodu je hned tady. Počkej, pokud tady nejsou ti, ale. Jestli tady nikde není Goose Nest. Ještě check. Co tady králíci se dají lovit. A gůzné staré nikde nevidím. Gůzné staré nevidím nikde. Nejbližší gůzné bude pravděpodobně zde. Ale to velké tady nevidím. Jo, takže v tom kolem tady nikdy nic nevidím. Dobrá, já se tady stoupnu, odpojím se, skočím si na záchod a hned se vrátím. A podívám se na ty módy. Takže, brb. Každopádně, já jsem hrozně rád, že jste tady. Doufám, že si dnešní stream užijete, já jsem si trošku unavený, ale to bez nevadí. Pokud jste tady nový, můžete zanechat follow, případně něco dalšího, jako je subscribe, ale to do toho nikoho nebudu nutit. Já se teď skočím na záchod, budeme pokračovat a ještě jim pomůžeme rozehrát. Trošku, uděláme trošku bázi, pravděpodobně budeme zase dělat skladiště a já se hned vrátím. Budeme...
Co to máš? Co jsi to poslal? Tak, já jsem se nepodělal ty módy, damn, počkej, jsem se nepodělal ty módy. Se nepodělal na ty módy. Já jsem nedal za to smrti ani, tak. Moc, tak. To nic. Insanity be gone, jasně. Status announcement, jasně. Dobré. Made it show. Calm down. Gone through, it's been over you. Tak. Dobrá, tak jo. Kolem hvězdy. No ale jako kontext, já jsem pochopil, co to asi je, ale koncept jsem chtěl, mimo koncept, ne koncept, ale kontext jsem chtěl, víš? Jestli to sdělal ty, nebo... Víš, na to se ptám. Na kontext, víš? Jestli jsi to dělal ty, nebo... Jestli to je úplně něco jinýho. To je z Twitche? Aha, okej. Okay. Já hladovím, ajaj, zapomenu na hlad. Když si to nabral, jsem často na pacházku. Cool. Vyvenčit. Já jsem zvědavý, kde je vůbec ten můj puff, tyjo. Co jsem si objednal z Clay Shopu. Za ten Kickstarter, mě by zajímalo, kde vůbec teďka je. Já tam mám někde tracking. Jo, ale tyjo, vůbec netuším. Vůbec nevím, kde teďka vůbec je.
Tak. Nic, já půjdu pro ty další baráky. Půjdeme na farmy nějaké další věci. Tak, správný pořadí, jinak to nemám rád. Tak skočíme pro baráky. A vezmu ještě nějaký základní věci, jakože uhlí, nějaký kameny. Jestli budou lidi zase stavit jak blázni, tak kameny se budou určitě hodit, tráva také. A rozhodně i nějaký věci. Asi budu muset dělat farmy já, protože... jinak jídla nebude, takže asi budu farmařit. Můžeme si tady udělat nějaký tol k tomu farmaření teoreticky. Možná není úplně špatný nápad, tak jako pokec. Jinak teďka vlastně jak vyšlo Hogwarts Legacy, na co se spousta lidí těšilo. To by mě zajímalo, je nějaká další videohra, na kterou se těšíte třeba, nebo tak? Máte něco takového, na co byste se jako těšili, co teďka třeba bude? Nebo jestli to je nějaký update na Dawnstar? Je něco, na co se těšíte vyloženě, co se týče v herního světě? Na osobně byste se rád ptát nebudu, jo, to je takový jako divný. Do toho mi nic není, ale do toho herního třeba. Rodwood. Já jsem kolem Rodwoodu trošku skeptický, já mám totiž strach, jak to dopadne. Jako Rodwood na papíře zní hrozně dobře, ale pokud to dopadne jako další hra, kterou nikdo nebude hrát, protože to prostě není Don't Starve, tak... jo, tak jakoby... přál bych si, aby Rodwood byl hit, to uznám. Přál bych si to, ale jsem skeptický. Otázka, jak to Clay udělá, aby to bylo dobrý. Tím neříkám, že to dobrý být nemůže. Ale já mám trošku strach, aby Clay nebylo už vyložený na tom bodě, že hele, máme Don't Starve, neuděláme něco novýho, nemáme, nebo že už se nepřekonají, víš? Já mám trošku strach, že se nepřekonají. Jako já věřím tomu, že nabrali spoustu zkušeností od Don't Starve a že nabrali spoustu zkušeností, co lidi chcou, co lidi nechcou. A doufám, že Rodwood bude takový gem, který budou lidi hrát dál. Že to nebude jenom prostě další takový, že to nebude prostě další Grindlands, nebo... Oxygen Included bych tady úplně nekomponoval, protože Oxygen Included je celá singleplayerová hra. Vlastně Grindlands taky. Že tohle má aspoň potenciál být co-op, což... je aspoň plus. Oče DST je hit. Jakoby... neříkám jakoby hit jako hit, ale... ta hra je pořád jakoby v nejhranějších her na Steamu, co se týče jako... mezi určitýma jakoby pořád na stejný úrovni, že jo? Když se podíváš na Steamu, kolik lidí Don't Starve hraje, tak to není zanedbatelný číslo. Jo, takže by se dalo Don't Starve považovat za hru, kterou každý zná, prostě jo. Všichni ví, že Don't Starve existuje. Spousta lidí to ví, že Don't Starve existuje, ale málo kdo hraje. Ale je to prostě jako, když si řekne Clay, tak se lidi vybaví Don't Starve, nic jiného. Jo, ti větší fanoušci si vybaví Oxygen, Not Included. Což je hra, kterou mám, já třeba úplně zbožňuju. Protože jsou tam, že to je z vesmíru, že jo, takže prostě já to mám rád. Je to vesmír, maník to má rád. To je prakticky celý můj precedens. Ale Rodwood může být jako fajn takový casual, nějaký taková hříčka na zabavení, jo, v koopu, prostě takovej
Cult of the Lamp style možná. Jo, že něco takového potenciálně. Ale nějak se na to nehypuju. Protože ještě ani nevíme, kdy to prakticky vyjde. Víme úplně prd, takže... Dokud nevíme, kdy to vyjde, tak se na to ani hypovat nebudu. Já bych se spíš přál, aby Clay udělalo další, jakoby, svůj take na nějakou survivalovku. Svůj take, ale. To znamená, vzít, co se naučili v Don't Starve Together a udělat úplně novou IP survival hru. Ale, jakoby já chápu, že to je zase na jednu stranu jakoby hloupost, že jednu hru mají. Jo. Nebo já bych byl hrozně rád pro Don't Starve 2 třeba. Jo, že... Prostě by třeba nechali by Don't Starve, ale třeba by udělali hezčí grafiku, nebo by udělali jinajčí take. Já bych rád by zachovali perspektivu, nebo klidně to udělají třeba, no 3D asi ne, to by nesedělo, ale klidně nechají perspektivu, ale to udělají třeba nový, jo, nový asety, nový svět, nebo něco, jo. No jako... Já mám prostě Clay jako studio hrozně rádo, jako rád, jako, o, já jsem ho měl rád od té doby, co Don't Starve vyšlo, protože já kdykoliv jsem jim napsal nějaký mail, jo, já jsem jim prostě, když vyšlo Don't Starve a ještě moc lidí neznalo, tak já jsem jim prostě psal prostě mail, že hele, Don't Starve jste udělali skvělou práci, fandím vám, jo, jak to bude dál. A oni mi na ten mail odepsali prostě, jo, že si cení feedbacku, jo, což jakoby mě vyloženě udělalo radost, že mi odepsali, já bych ten mail možná ještě nenašel, jak jsem jim psal. A když vyšly beta verze, tak já jsem měl téměř do každý beta verzi přístup. Jo, a ne, že bych jim jako psal o tu beta verzi, já jsem se vyloženě dával na těch whitelisty. A mě tehdy pak přišli. A všechny mi zůstaly od nich, jo, že oni řekli, hele, máme public beta test, ale řekli prostě, bude to dočasný, pak vám tu hru sundáme, jo, máte to prostě jenom betu. A oni mi tehdy nechali všechny. Jo, že se prostě rozhodli, že ty hry mi nechali, jo. Což bylo vyloženě od nich jako milé. Jo, a že... Já mám hrozně rád jako vývojáře, protože jako jde vidět, že to, co dělají prostě jako rádi. Sice jakoby bylo hodně bylo kontroverzní, jak je koupil Tencent a tak dále, to byla prostě kontroverze trošku, ale... Ale mě to bylo nějak jedno. Zatím je to jedno. Mexico. Tohle ti bohužel rozbiju, protože jsi to postavil tam, kde bude něco jiného. Jelikož tam bude kuchyň. Tak, crockpot. Už Mexiku. Buenos días, ya repito. Kolik tady stojí? Ve slevě celkem levně. Ve slevě se dá koupit za nějaký 5 Eček, 2 kopie. I pro kamaráda dostaneš kopii ve slevě většinou. A ty slevy na to hrubě mají dost často. Ale pravděpodobně nejvíc podpoříš vývojáři, když si to koupíš za plnou cenu, že jo? Jestli by je za 5,09 euro. No, tak nějak. Já si tu přesnou částku nepamatuju.
ale většinou dávám, většinou vždycky do informačního videa dávám o info o, serv, o slevách, když jsou na tu hru. A i o postavách, když je dělám novinky, tak... Zaplnout se myslím 13, myslím. Dobrá, já pro toho Glumna skočím. Svědí mě ruka, se škrabovou opěrku. Nalejval. Já si pak udělám farmářský políčka a... Dneska je vlastně pátek, že? Jo, je pátek. Jo. Já jsem měl dneska úplně bordel v těch dnech, já jsem seděl v práci. A teď jsem řekl kolegovi, hele, pěkný víkend, a teďka, počkej, je pátek, že jo? Jsem mě tak podíval úplně, je, a jo, aha, jo. Říkám, jsem byl trošku mimo. A ještě trošku jsem. Tak počkáme na Glumram. A ten bug neberu. Didius. Dělal jsem vůbec, jak se kajtou werewolfové? Nedělal, že? Nedělal jsem kajtování na werewolfy. Myslím, teďka když si tak uvědomím, že jsem nedělal, jak se to kajtuje na werewolfy. Dělal? Dělal jsem na prasata, ne, ne na werewolfy. Na ně jsem nedělal, jak se to kajtuje, mám pocit. Ale možná se pletu, já jsem těch shortů už dělal tolik, že já už fakt nevím, co jsem dělal a co ne. Ale dělal jsi to v jednom short s těmi prasaty? Jako se tam mluvil, jako o werewolf, jak jsem asi mluvil, ale mluvil jsem o tom, jak se kajtují? No je vtipně, já se na to ptám vás, ale já fakt nevím. Se nepamatuju prostě, hrozné, fakt nepamatuju. Tak, dobře, tak tím pádem asi chvíli. Vlastně jsem se naposledy díval na ten tracking, myslím, že v úterý nebo v pondělí jsem se na ten tracking díval. Takže já se můžu zkusit podívat. Teďka, jestli se ten Glumr už aspoň, jestli už je třeba aspoň v Evropě. Protože no to dáš z Ameriky, že jo? Mě zajímalo, jestli je v Česku ještě někdo, kdo jim pomohl, kdo se jim přihlásil na ten Kickstarter.
Mě byli chystáno. Byli chystáno. Jinak v úterý, teď mi psala grafička, v úterý budeme mít novou profilovku na Discord. V úterý to budeme finišovat. Takže pokud na Discordu ještě nejste, tak to můžete napravit. Ne, to ne, tohle jsem chtěl. Jedlo bude stream? Nevím, kdo mi to bude bavit. Mám na to vždycky stejnou odpověď, kdo mě to prostě bude bavit. Většinou nejedu jakoby na hodinky, že hele 10 hodin končím. Většinou jedu tak jedlo mě to baví a taky podle toho jak se cítím. Tak, co pak tu máme dál? To tolik žab. Kde máme hroby? Proč je tady ten glumr takhle bugnutej? Proč tady ten glumr tak bugnutej? Zajímavé. Možná napsat Filipovi. Ale to by nemělo, to by měla být hra spíš, to možná je ve hře. Zase nebude modem. Ale těžko říct teďka. Hroby jsou nahoře. Skočíme pro hroby. Tak, motykám. Motyka je náš kamarád. Takže mám deja vu na papričku teďka. Mám hroznou papričku deja vu. Hroznou deja vu papričku teda.
Tak. Tohle zhnije. Brzy. A jdu pro hroby. Sakra. A do háje. Dobře. Dobré. Close one. Zlatý gl... Tyjo. Jsem si neuvědomil, že nemám tyčku. Gem. Ten jsem úplně nechtěl. Provazy, cool. Tak, tady máme další. Já kretu si, čau, čau. Že mi nechci... No tohle. To půjdu vyměnit za zlato. Mě nebaví hanamatane, protože tam je slyším tolik, že to musím... Že tam je slyším... Co? Mě nebaví hanamatane, jen protože tam je jen slyším tolik, kolik bude stát, nic neslyším. Mně se líbí ten... Mně se líbí ten beat. A většinou tyhle písničky nemají nějak jako extrémně. Tyhle písničky není jako nějak extrémně na slova, tam jde spíš o ten beat, jo? A na to můžeš jamovat. Většinou je taková skákačka na koncerty, tady tyhle ty písniček. Mně se také písničky líbí, já to nemusím přemýšlet, vypnu toho hlavu. Můžu si to broukat, prostě na. Chápeme se, jo. Říkám, v tomhle playlistu úplně všechno od... Já tady v tomhle playlistu mám úplně všechny písničky, co se týče jakoby všechny žánry. Od Michala Davida po Davida Stipku. Karla go tam nemám, ale po Šína, po Kolina, pro nějaký rockový písničky staré, po Kabát, já mám úplně všechno v tom playlistu. Prostě to co se mi líbí, tam prostě mám a je mi fuk, že to tady s tím někdo nemusí poslouchat. Nebo že to tady někdo nechce poslouchat, tak prostě pokud to poslouchat nechce, tak pápá, jako jo. Prostě, pokud tady někomu vadí, co poslouchám. Když někdo napíše, hele, tu obecničku nemám rád, tak já ji klidně přepnu, mě to nedělá problém, jo, ale když někdo napíše, hele, tu obecničku fakt nemám rád a slušně tak nehle, nemoc bych to přepnul, tak já to přepnu. Já nebudu tady lidi mučit, když vyloženě hezky poprosí nebo napíšou. Přece ne to furt jenom o konverzaci, že? Nebo jako o konverzi. O komunikaci, že jo? Půjde tam takové to komunikační pouto, že vy tady chodíte z nějakého důvodu a já vám to tady chci co nejvíce zpříjemnit, takže. Proto je tam i možnost koupit si za bodíky písničku na přání, že? A já jsem insane. Já ještě než bych mohl, než začnu pořádně farmařit, tak bych mohl sehnat jednu věc, a to... A to je to, jak se to jmenuje, sakra. Mi to vypadlo. Jo, sehnat aspoň trošku medu, než bude zima. Ať ty medy máme. Hmm.
Tohle nemám rád. Nejsi mě štve, jestli mi opělo to Spotify ze Stream Decku. Tady nikdo nemá global, tady nikdo nemá global positions. Takže to stejně musím předělat. Nevím, proč jsem to hnojil. Ah. Já jsem zežral ty semínka. Ne, jsem tady položil, dobrý. Co jsem je zežral? Co ne? Třebu kopii. Aha, nemám klacky, sakra. Hold, nejde nic. Mě to bere hrozně moc sanety, no. Někec spíš. Oči, tam byla ta Hembeta. V lednici vlastně. Hold up, tam byla v lednici Hembeta. Snad tam ještě je. Fuku klid. Tak, já zkusím udělat teda tu klec. Na ptáka. Mě vždycky zajímalo, proč se kraftí ta birdcage z papyrusu. Proč se to kraftí z papyrusu prostě? Jakože on dělá, že ta postava si vezme, jakože udělá... Že mi to prostě nedává smysl. Jak si někdo ten červ z gor, který ti promění na mermaid? Netuším. Nemám zdání vůbec. Vůbec nevím.